Rum do kafe rvou si, jako nějaký barbaři, mají pod nosem fousy, jsou to maťaři. Dělaj hroznej prajkl, tvrděj, že jsou šlechtici, už proti ním píšem dlouhou petici. Kecaj, že jsou modrý krve, podaný, že měli prve, to by přece nejezdili trabantama, už aby byli zase v háji, snad se nám to povede, a ten jejich zámek zas bude JZD. Pohleďte na televizi, je tam ten nový evropský prezident. Třeba nám konečně napíšou, jak se jmenuje. Já už jsem to jeho jméno jednou zahlídla. Je nějaký hrozně nesrozumitelný. Začíná na Van, jako Van Gogh. Jestli budeme chtít zase nějakou výjimku, tak si určitě uřízne ucho. Jděte do háje s tou televizí bez zvuku. Nikdy se nedozvíme, jak se vlastně jmenuje. Jele, já jsem vám vlastně zapomněla něco říct. Jak jste byli ve Zbraslavicích, tak já jsem se v té televizi trošku herabala. A konečně jsem zjistila, která součástka je vadná. Stojí jenom 35 korun. No tak to je skvělý. No, tak když se složíme a dáme každý 5 korunu, tak já tu součástku koupím, tu televizi opravím a už zítra můžeme mít televizi se zvukem. No to je super, ne? No tak budeme hlasovat, kdo je pro to, aby jsme každý dali 5 korunu, jo? Ale víte co? Tak jděte do háje, já to teda sama kupovat nebudu. Dívám se na to nejmíň. Taková neslaná, nemastná nudle. Evropané potřebují mít ve svém čele nějakou velkou osobnost, nějakého Báťušku. Nejlépe nějakého krále. No neznělo by špatně, kdyby nám jako první vládnul král Barroso první. No a pod ním by nebyli komisaři, ale princové, že? Každý evropský stát by měl jednoho prince. Třeba Sarkozy by byl princ francouzský, Kaczyński princ polský. A třeba Ransdorf, princ český. To by bylo úplně poprvé v historii lidstva, kdyby byl princ komunista. Hele, ale ten král by měl mít vždycky nějaký přízvisko. Barroso první, no to je nuda. Měl by to být třeba Barroso veliký. Lepší by byl Barroso pohrobek. Barroso paroubek, to dobrá prezident. Jste jaký děsoš? Představte si, že jednou bude vládnout Evropě třeba král Špidla Hrozný. Nebo Topolánek Ječmínek. Králem by měl být vždycky ten evropský princ, který jako první splní nějaký úkol. Třeba ten princ, který u zdi Evropského parlamentu jako první vyskočí na koni až k oknu v prvním patře a Merkelové vytrhne z ruky modrý šáteček. Nebo ten, kdo jako první přiveze do Bruselu 3 zlaté vlasy Vladimíra Putina. Zase odrala. Nápad od státu udělat v druhé polovině našeho zámku klášter. Jak se vůbec zdát těhletěch cestel jmenuje? Vorošilovky. A podle jakého svatého mučedníka se jmenujou? Podle nějakého Klimenta Jefremoviče Vorošilova. To byl pop. Žádný pop od Vorošilov neznat. A kybas od Mukara to nějaká superstar. No jsme kažké nemrtem. Vorošilov byl sovětský revolucionář. Poměl výčitky svědomí, že jeho vojáci za revoluce vo Vánocích vyšeli na vánoční jedle místo koulí kulaky. Tak to chtěl odčinit a v 60. letech založil řád Vorošilova. Co dělají ty Vorošilovky? Tak jako skoro všechny jeptišky se starají o chudý nemocný, tak Vorošilovky se starají o zdraví bohatý. A proč? Protože jejich zakladatel to tak rozhodnul. On vymlátil na Ukrajině a v Rusku skoro všechny bohatý, tak ty jeho jeptišky to teďka kompenzují. A jak konkrétně těm zdravým bohatým jako pomáhají?
No, chodí od vily k vile a bohatým zadarmo sekají anglické trávníky, hrabou listí, luxují bazény, mažou bohatým paničkám opalovacím krémem záda a tak podobně. To je od nich milý. Všichni se od jak živa starají o chudý nemocný. A na chudáky zdraví bohatý se kašle. Nechápu, proč se k ním balonka matka dala. Ty to nevíš. No, protože při svatém přijímání nezapíjejí hostie mešním vínem, ale mešní ruskou vodkou. Od nás by se panáka nedočkala. Fakt ruskou vodkou, jo? No to je boží. A jak často mají tyhle ty jeptišky, vojošilovky, tohleto svatý přijímání? Normální jeptišky dvakrát denně, ale vorošilovky od oběda do půlnoci každých 10 minut. No v noci pak trochu spějí, dopoledne je jim špatně a odpoledne jdou zase na to. Proto jsou vorošilovky skoro pořád pod párou. A kdy teda hrabou to listí a sekají trávu a luxují bazény? No asi, když jim dojde mešní vodka, no. To je ale strašný, že jsou fuje ožeralí. No to musí být hrozný blábolení, když se někde ožeralí hromadně pustí do modlitby. Vždyť s tím zatemnělým mozkem ani nemůžou vědět, k čemu se modlají. Na tom nezáleží. Bůh se dovtípí, že je to asi k němu. Já jsem slyšel, že už všechny vorošilovky přišly o řidičák kvůli vodce. Stejně by se měl brát ohled na česká specifika a tresty za pozitivní dechové zkoušky u řidičů by měly být mírnější než v ostatních zemích. Češi vydrží daleko víc než ostatní národy. To můžu potvrdit. Když jsem roznášela pivo u dvou fleků, tak všichni Holanděni, Francouzi, Němci po 10 pivech leželi pod stolem, zatímco Češi se teprve začínali pouštět do intelektuálních debat. Strýček Ignác má pravdu. Noční kontroly na silnicích by měly být pro Čechy mírnější. Dejchat by měli jenom cizinci. U Čechů by stačilo, kdyby předvedli, že jsou schopní stát na jedné noze, nebo že se trefí prstem policajtovi na nos. Policajt by mu měl spíš dát otázku. Pane řidiči, kolik mám nosů? No, a když by ten řidič řekl, že jeden, tak by obstál ve zkoušce a mohl být klidně dál. No, ale pozor, aby tahle ta zkouška měla logiku, tak by řidiče museli kontrolovat 2 policisté. Jeden normální a jeden se 2 nosy. To moc dobrá, Ištěrem. Policaj to s 2 nosama taková vyčuchat všecko. Jistíš to, Žboldoková, doktorkele. Já bych byl na Čechy ještě mírnější. Já bych Čecha nechal ujít 10 metrů a když by si během těch 10 metrů nezačal zpívat, tak bych ho pustil. Naši český specifikum ty utopenci. Sarkozy nám je chce zakázat jenom proto, že se jich v Praze jednou přejet a bylo mu potom týden špatně. Ale to jenom proto, že neumí správně jíst. Havel mu je neměl kupovat. Chtěl ušetřit a takhle to dopadlo. Já se vsadím, že mu Havel zapomněl říct, že se ty utopenci musí polikat celý. Podejď by mu nebylo blbě, když je kousal. A nikdo si v té unii nedá práci, aby si někde pořádně prostudoval, jaké mají utopenci složení a co pro zdraví našeho národa znamenají. Žádná jejich potravina jim nedává tolik živin a vitaminů, jako nám náš utopenec. Na utopence nemá ani mrkev. Já jsem četla na internetu rozhovor s 2. nejstarší Češkou. Myslím, že zrovna slavila svoje 110. narozeniny. A ta říkala, že se od svých 5 let živila jenom utopencema.
Jenom když se vdávala, tak prej jste dala tlačenku s voctem a cibulí. Tak si měla, Sarkozy, mu ten rozhovor odmailovat. Třeba by se potom začal drbat. Libuno, říká se, že by se podrbal za ušima. A ne, že by se začal drbat. Prosím tě, kde jsi vyrůstala? V Nesperách. Tam se říkalo, že by se začal drbat. Já byla jednou v Night Club a drbala pak půl roku. A neměla tam kyšel, má půlčí kuci. Ještě na jedno český specifikum by Evropská unie měla brát zřetel. Na to, že umíme jenom česky. Až bude jednotná evropská armáda, jo, až bude zase povinná vojenská prezenční služba, tak bychom měli mít výjimku a všichni Češi by měli mít modrou knížku. Prosím tě, proč bys na střílení a házení granátama potřeboval umět cizí jazyky? Libunko, je vidět, že jsi nikdy nebyla muž a nikdy jsi nebyla na vojně. Jak to víš, že jsem nikdy nebyla muž? Vždyť by si ti naši vojáci s těmi francouzskými, německými a anglickými vůbec nerozuměli. Docházelo by k tragickým nedorozuměním. No Libuno, představ si, že třeba válka mezi Evropskou unií a Habeší, jo? No a nějaký francouzský velitel zařve třeba pal a ty Češi nebudou vidět, jestli mají pálit nebo prchat. To je jedno, co zařve, Češi budou stejně prchat. A nebo nějaký německý velitel zařve na české vojáky. Pozor, blíží se nepřítel. A oni si budou myslet, že je svačina. A nebo nějaký anglický velitel zařve. Bacha, letí na nás iránská raketa. A Češi si klidně můžou myslet, že si můžou jít zahrát tenis. Prostě by docházelo pořád k nedorozuměním. Češi by Evropě prohráli každou válku. A jak mi teda vysvětlí, že český vojáci úplně v pohodě sloužili v rakousko-uherské armádě? No taky kvůli tomu Rakušáci prohráli, že jo? A víte, co mi teď v té Evropské unii bude nejvíc chybět? Rómové. Hlavně se mi bude stejskat po těch jejich krásných cikánských písničkách. Proč by se ti po nich mělo stejskat? Ty někam odjedeš? Neodjedu, ale všichni český a slovenský Rómové budou v Anglii. Ty si za nima můžeš kdykoliv zaletět? Já se ale bojím lítat. Neboj. Romský kapely sem určitě budou jezdit na zájezdy. To těžko, anglický úřady už je k nám nepustěj. Budou mít strach, že už tady zůstanou a že už se do Anglie nevrátěj. A víte, co by bylo také dobré, když už si náš pan prezident vydupal to naše připojení k Lisabonské smlouvě? Měli bychom si urovnat vztahy s některými členskými státy Unie, které jsme si v minulosti trošku znepřátelili. No, v první řadě bychom se měli omluvit Francouzům za to, že Češi bojovali u Slavkova proti Napoleonovi. Oni by Češi přebíhali na druhou stranu, ale neudělali to, protože Francouzi vařili blbý pivo. To vařejí do dneška. Ale vařejí dobrý víno. A Němcům, jo, díky kterým Češi nešli do války, jsme se měli omluvit za to, že jsme jim za protektorátu schválně dělali ve zbrojních závodech zmetky. Například plynové granáty, ze kterých nešel cyklon B, ale lesní vůně. Jo. Nebo revolvery, které sem tam stříleli na druhou stranu. Jo. Nebo ponorky, které se ve vodě rozpustily. Ta blbost. Blbost, jo. Prosím tě, železo, který se za dva dny ve vodě rozpustí, vymyslel už Leonardo da Vinci. Doplň si mezi dvě vzdělání. A národu Frederika Chopina Polákům bychom se měli omluvit za to, že jsme celý jedný generaci zkazili hudební vkus písní Jožin z Bažin.
Charlie Chaplin, to dobrý groteska, ještě ne. Moc velký sranda, jistý se už boldok váďok, moc velký sranda fekete. A Maďarům bychom se měli omluvit za to, že jsme jim za komunistů ze všech rekreantů nejvíc čůrali do Balatonu. Prosím tě, kdo to zjistil? A proč za komunistů? První mohli být klidně Němci nebo Holanďané. To se tak určitě kometo pozná, kdo to tam když šoupne. To by musela být na pláži nějaká velká tabule a na ní seznam všech návštěvníků a každý, kdo by to tam šoupnul, by musel udělat čárku. A takhle poctiví lidi nejsou. Kde pak? To se zjistilo jednoduše. Za komunistů nebyly u Balatonu skoro žádný záchody. A Češi tam vypili zdaleka nejvíc piva. No máš pravdu, tak bychom se Maďarům měli omluvit. A slíbit jim, že už to nikdy neuděláme. A našim bratrům Slovákům, kteří mají také hvězdičku na evropské vlajce, bychom se měli omluvit za to, že rozšiřujeme o jejich národním hrdinovi Janošíkovi, že kradl i chudým. Když jsme teďka plnoprávným, důstojným členem Unie, tak bychom měli co nejvíc čerpat evropské dotace, aby všichni viděli, že si členství v Unii zasloužíme. Prosím tě, že ti není hanba. Víš, co je v Evropě chudáku, který potřebují pomoc spíš než my? No, prosím tě. No, například Švýcaři. Prosím tě, ty ani v Unii nejsou. No vidíš, ani je chudáky nevzali do Unie. Víte vy vůbec, co je ve švýcarských horách chudoby? Tam třeba jedna kozička živí celou desetičlennou rodinu. Ale dvě kozičky uživí nejméně 100 lidí. Tomu nerozumím. 2×10 = 20 a ne 100. A taky by potřebovali dotace víc než my Bulhaři. Víte, jaký je tam teďkon chaos? Evropská unie jim zakázala kejvat hlavou, když říkají ne, a vrtět hlavou, když říkají ano. Musí to teďkon dělat stejně jako my. To je pravda. Na tohle to neměla unie Bulharům sahat. Víte, co je tam teďka kvůli nedorozumění špatně uzavřených obchodů? Úmrtí v nemocnicích? Znásilnění? No to je pravda. On se jí zeptá, chceš? Ona mu odpoví ponovu ne, on to pochopí postaru ano a vrhne se na ní. No a taky těch zmazených svadeb, zbytečných příprav, jo. Paň máma háčkuje šaty, zabije se prase, pronajme se hospoda a pak ty dva chudáci bulharský řeknou v kostele omylem ne. Kdo ví, jak to bylo, když se zeptali Bulharu, jestli chtějí do Evropské unie. Už dneska nikdo nezjistí, když vrtěli hlavou, co vlastně chtěli. Choleroš, babo, Santos ochteva nás hon. A taky by potřebovali dotaci spíš než my Slováci. Představte si, že na Spiši, kde se pálí ta světoznámá slivovice, jim letos všechny švédsky zežrala Šárka. Šárka Resková, ten zpěvaček? A nemlé ten kišoň vás, choleroš, kozoš, nenažranoš, když ten bizon nenakuta. Když se tak dívám na baronku matku, nemohu se nezamyslet nad alkoholismem v naší zemi. No co, vás to netrápí, že je u nás 500 000 lidí, kteří znají jenom dva stavy? Buď to jsou opilí, nebo je jim špatně. Co takoví lidé mohou tak lidské společnosti dát? No je s nima legrace. Aby jsme byli platnýma členama Unie, nesmíme se sobecky dívat jenom na vlastní chyby. Ale musíme se s otevřenýma očima dívat za hranice a přemýšlet, co by mohli vylepšit naše sousedi. Něco na tom je. Vlastní nedostatky můžeme klidně pustit z hlavy. Ty si ohlídej jiný. Nám musí na srdci ležet hlavně nedostatky našich sousedů. Ne. No já s tím taky souhlasím. Měli bychom se v Bruselu zasadit o to, aby Francouzi konečně přestali ve velkým chytat a vybíjet škeble. Ty roztomilý zvířátka. Prosím tě, co je na škebli roztomilýho? Vždyť je to jenom nějaká hrbolatá skořápka a vevnitř nějaký sliv. Já jsem myslela, že je to ptáček. Podle té písničky, jak se tam zpívá,
zavře už zobák, ty jedna škeble. Nebo já půjdu k tý holce vedle. Já se divím těm baborákům, že furt baví poslouchat ty sudetský Němce, jak se chtějí furt vrátit do svých Sudet. Ty to těm bavorákům musí být líto. No samozřejmě, já být bavorák, tak je mi to taky líto. To je jako kdyby nějakého chlapa vykopla manželka, on se uchýlí k nějaký hodný ženský, ta se o něj 60 let stará a on pořád mele o tom, jak se chce vrátit k tý svý mrše. Já se těm bavorákům divím, že tohle to snáší. Víš, co bychom měli těm bavorákům poradit, jo? Aby ty nespokojený sudeťáky normálně vyhodili z Německa, jo? Ať si dají na káru nejnutnější věci a tě odsunou třeba do Itálie. Já bych ty sudetské Němce už nechal na pokoji. Já bych spíš odsunul baronce matce tu flašku. Hele, já bych zase zakázala skotům ty sukně. No, když chtějí být z Evropské unie, tak musí chodit slušně oblečený jako každý normální Evropan. No, ty tím to každou chvíli zvedne více a kdo se má potom na to koukat? A tím dá Brusel na vybranou. Ať nosí buď kalhoty, nebo když musí mít tu sukni, tak ať nosí taky podprsenku. Ano, v těchto těch věcech by měl být v Evropě pořádek. A taky se nic nedělá s tím jodlováním Tyroláků. Já nevím, jestli jste četli v novinách ten článek o tom, jak to jejich jodlování zabíjí nějaký malej druh bylka. O tom jsem teda neslyšel. Prosím, ať si vevnitř v hospodě jodlujou, ať se třeba ujodlujou, že jo? Ale venku by jim to měli zatehnout. Představte si, že to jejich jodlování třeba mravence sice nezabije, ale ohluchne a jejich samičky potráce. A taky bych těm Tyrolákům zakázala ty jejich kožený kraťasy s padacíma mostama. Vidím, ten padací most každou chvíli spadne. Kdyby pod tím aspoň nosili trenýrky, čuňáci. Kdyby jsme my ženský začali nosit padací podprsenky, to by byl randál. Stačí, když máš padací prsa. No, lepší velký padací než malý padací. Ale, děvčata, my se tady snažíme vylepšovat Evropu a vy se tady budete handrkovat kvůli nějakým vašim zbytečným přívěskům. Víte, co mě nejvíc vadí v Evropě? To opravdu nevíme, stričku rytíři. Ty španělské bíčí zápasy. Proč jim to Brusel už dávno nezatrhnul? V jiných zemích zatáhnete kočku za ocas a jdete do vězení. No. A ve Španělsku mordují před narvanými tribunami jednoho býka za druhým. Proč už jim někdo nevyrábí nějaký plechový motorový bejky? Kdyby se do toho dal 6 litr 8 válec, jo? Kdyby se tomu dali nějaký železný špičatý rohy, tak by to bylo pro toho toreadora stejně nebezpečný jako bejk. A diváci by si přišli taky na svý. A to by ten plechovej bejk měl uvnitř šoféra, a nebo by to byl robot? Měl by šoféra. Tak jim daruj těch svých 20 trabantů. Spojí z něj si to, dej si na to rohy a může se zápasit. Když se trabantu podaří přejet toho toreadora, no tak jako vyhraje bejk. No ale kdy vyhraje ten toreador? Když trabanta tím bocem nezapíchne. No, tak by zapíchnul toho šoféra. Ale aby se do něj dalo píchnout, tak by musel mít pořád povinně otevřený bokínka. To by bylo maso. Možná, že by se to těm Španělům líbilo víc těmi trabanty, než těmi bíky. Blbý je, že se pak ten trabant nedá sežrat. Trabantí koule nic moc. Jak to, že je celý den doma? Oni se jako dneska nemodlej? Klášter má si celozávodní dovolenou. No a teď jsem si vzpomněla, že bych taky Slovákům zakázala ty jejich brinzový halušky. No my Češi už jsme na to celkem zvyklí, že jo? Ale když přijede na Slovensko nějaký normální Evropan a teď vidí, co ty Slováci mají na talíři zablevaj, tak to moc nevylepší v obrázek Slovanů v Evropě. Když jim to Brusel zakáže jíst, tak co s těmi haluškami budou ti chudáci Slováci dělat?
Vždyť to ve velkém vyrábí plno podniků. Já bych z toho udělal umělý lyžařský svahy. Víte, jak by to po těch mazlavých haluškách svištělo? To je pravda, možná kam se hrabe sníh. Jenom by na těch brinzových haluškách nesměla žádná fiflena upadnout. To by potom cestou domů v autobuse pěkně smrděla. Jako sánský koza. No, taky bychom si měli posvítit na ty Belgičany. Ty se kvůli tomu svýmu hlavnímu sídlu cítěj málem nějakýma nad Evropanama nebo nad křesťanama. Přitom ten jejich Brusel má ve znaku nestydatou sošku nějakého chlapečka, který kaká do kašně. Nečůrá náhodou? Já jsem myslela, že kaká. Pane barone, přichází k nám tři sestry Vorošilovky. Můžou vstoupit? Klidně. Chválen buď Vorošilov. Za co chválíte? Za to, že vymlátil miliony Rusů a Ukrajinců? To jsou pomluvy. Přišli jsme jenom proto, že se nám ztratila sestra baronka matka. Poslali jsme jí z penězi už včera pro 50 lahví mešní vodky a už se nevrátila. To se mu zatoulala, dostane hlad a vrátí se. To jen tak hlad nedostane. Dostala od nás 10 tisíc. No snad jí nepodezříváte, že těch 10 tisíc defraudovala? No, to jsem neřekla. A se opravdu jenom zatoulala. A nebarví. Dívejte se na televizi, třeba jí bude nabízet ceska. Neberte naše obavy na lehkou váhu. I když ty peníze nezdefroidovala, mohl ji někdo okrást, přepadnout nebo i znásilnit. Prosím vás, kdo ví přepad, na to jí znásilnil. To i já, mladší a hezčí, s tím mám problém. Povede se mi to maximálně tak jednou do roka. Nemyslete si? Když dnes kde jaký úchyl zneužije i zvíře, tak proč ne baronku matku? Jestli já dobře rozuměla, bazmekečke, tak vyhledat naše bába, štenem. Ta být i schořelka na tohle, tak. Somar, vadě na noče, páterke. Podvěde nás, jdem si pro ní! Bazmek, už jdeme, jdeme,